lidi pracují úplně nelíp, když dělají něco, které mají blízko srdce, nebo něco, co je baví. Díky podpoře od svých zkušených kolegů nacházejí mladí učitelé pevnou půdu pod nohama. Tento projekt je vlastně o sdílení těch nejlepších praxí, o mentorování mladé generace učitelů v České republiky těmi, kteří už mají větší zkušenosti. A takto vlastně synergeticky propojovat vůbec jako ty nejlepší učitele, které máme. A také by tento projekt měl přinést vlastně zpátky reputaci učitelům tam, kde kdysi byla. Po vystudování pedagogické fakulty jsem krátce působil ve školství a potom jsem školství opustil a věnoval se biznisu. Asi po 15 letech jsem dospěl k závěru, že bych se mohl do školství vrátit. Business Leaders Forum je prostorem, ve kterém se setkávají jak zástupci akademické sféry, tak zástupci biznesu. Společně vytvářejí metodiku, která vychází z mentoringu, ale je uspůsobená pro potřeby českého školství a je místem, kde všechny zúčastněné strany získávají prostor pro to uplatnit svoje nadání a svůj zápal pro zlepšování českého školství. Začínajícímu učiteli tento projekt může dát skutečně sdílení zkušeností těch seniornějších učitelů, to v první řadě, a ve druhé řadě ho nasměrovat správným způsobem v jeho kariéře a samozřejmě na pomoci jeho třídě, žákům, učitelům v tom, aby dosáhli maximálního potenciálu v té či které škole. Člověk jistě starší má prostě mnoho postřehů a takových praktických věcí, prostě takovou kuchařku věcí, které fungují a to si myslím, že bych ráda předala své mladší kolegyni. Takový ty program je strašně důležitý jako celkový ty mentoring, protože to dává člověk podporu a dává člověk jako způsob, jak dostat pomoc v nepříjemné situaci, když člověk má strach, že neví, jaký cestu má jít, nebo neví, jak něco řešit. Já musím říct, že pro mě asi nejdůležitějším takovým klíčovým slovem pro ten projekt je sdílení. A to je hlavní důvod, proč já jsem do toho projektu se rozhodla jít a i se svou tedy mladší kolegyní. Startovní čára, na které se nacházím nyní, je pro mě zajímavá z toho důvodu, že všechny poznatky mohu využít, ale tým lidí, který dneska zažívám, tak je schopný ovlivňovat novou generaci. Přináší nové metody oproti mým začátkům a mám šanci je změnit. A to mě na tom láká. Já věřím, že tento projekt může přispět k tomu, že konečně vrátíme českého lva tam, kam historicky patří, to znamená do světové třídy.